You all are the fortunate people, because you all came in touch with transcendental knowledge and with Vaishnavas. And as a result, you took up this process of sadhana bhakti, chanting Hare Krishna and following four regulative principles. Ve skutečnosti Maharáč navštívil Českou republiku, Českou játru poprvé, hnedka potom, co přijal sannyas, tak oddání ho odchytli v Radhadeši a strčili ho do auta, téměř ho unesli a tenkrát mu řekli: Maharáč, přijal si sannyas, takže žádný plánování. Grástové plánují, kdy pojedou, za jakých okolností, co se bude dít, jakou budou mít zásobu, na jak dlouho. Maharáč jako sannyasi skočil do auta se svojí známou takovou tu oranžovou taštičkou plátěnou a přijel do Prahy. Velice jednoduše. Jakmile vystoupil z auta a udělal první kirtan, tak srdce všech změkla. Všichni byli na měko a když potom dal první přednášku, tak všichni věděli, to je to, co potřebujeme. To je to, co skutečně chybí v našem srdci. A Maharáč, já bych se s vámi rád podělil jenom o jeden velice krátký citát. Hned to bude. Kde ho mám? Tady. Tady. Jenom první větu přečtu z toho jeho citátu. A to je: Vaishnava je někdo, kdo má srdce. Nemá smysl dále nic vysvětlovat. To je přesně to, co Maharáč, když poprvé navštívil Českou játru, tak to je to, co ukázal, že má srdce a že to srdce má otevřené pro všechny. Pro všechny, ať už to jsou jeho žáci, ať už je to kdokoliv. A proto byl tak přitažlivý a proto ho měl každý rád. Who in this world is prepared to live like that? But by Srila Prabhupada's and his followers' inspiration, we were ready. You were ready. You became the heroes. You are walking your heroic path. Most glorious. Everything is blessed on the way. Nothing could be better. What a wonderful life have you been given. Tak já musím říct, že mě vždycky strašně inspirovalo ten jeho tilak, jo. Tak on měl ten tilak kolikrát takový duboku, prostě takový a jeden prostě, jo. Takže je to tak, no, některé detaily prostě nesměli zastavit tu dynamiku, která je právě celoživotně viditelná na Guru Maharajovi. Žádný léčení speciální, pak bych byl prostě jenom takovej, co byste z toho, kdo měli, jedu naplno. Takže já, když jsem viděl, že ještě před praktickým měsícem měl na kusům sarovaru, normálně prostě dělal kirtan, zpíval, tak opravdu to člověka minimálně překvapí a doufám, že ji inspiruje, že? Maharáš byl pro mě něco jako otec, byl to můj otec.
vlastně druhý otec. A proto pro mě tahle ta ztráta, že tady mezi náma už není v tomto fyzickém světě, je velice osobní a těžká. Nejvíc, co se pamatuju s Karabakanem a Maharážou, byl okamžik, kdy jsem s tím měl osobní darshan. Byla jsem tam jenom já a teď už si vůbec nepamatuju, kdo mě to překládal, protože pořád neumím dobře anglicky. Ale v hlavě mi to uvízlo do dneška a do dneška se snažím to naplnit, a to je, že říkal Karabakana Maharaj, že neví jak, ale že nějakým způsobem se musím naučit zaujmout Krišnu. To mi utkvilo do dneška v hlavě a snažím se nějakým způsobem najít cestu, jak zaujmout Krišnu. A Guru Maharaj se usmál jenom. Gauravan, já jsem tě chtěl jenom naučit, že vždy, nech se děje cokoliv, se snaž vidět jenom, i když je tam jedno semínko, jedno malinké semínko dobra, nebo dobré kvality, které ten odanej má, tak to musíš cherish, oceňovat a musíš to zalívat. To jedno semínko musíš zalívat a to musíš vidět. A to oceňovat prostě. A pak nejdřív uvidíš jedno a pak nakonec uvidíš, že tam jsou jenom samé dobré vlastnosti. A pak prostě jsme šli přes různé věci a ukazoval všechno to jako i dobrý v tom špatným a pak řekl, všechno špatný je k něčemu dobrý, stejně jako všechno dobrý je k něčemu špatný. Tak jsem dala poklony a pak jsem řekla, teď jsem to pochopila. Děkuju Guru Maharaj, že fakt jsem vděčná, že tě mám. Hare Krishna. Tak jak už bylo řečeno, nejsme řečníci moc. Ale co teda vím, že Guru Maharaj jezdil hrozně často tady za náma. A měli jsme na něj všichni čas, takže bylo jistý, že všichni šli na darshan. Takže to bylo takový moc pěkný rodinný, že jezdil tak 4x do roka, že jo, někdy 5x. A všichni jsme šli po každý na darshan a byli jsme tam, no, hodinu, hodinu a půl. A hlavně on byl takovej, že i když jako člověk už potom zpětně už neměl tolik času, tak stejně se vždycky zajímal a chtěl vidět, jak kdo je na tom. Když se něco dělo, tak i zavolal a prostě chtěl vidět, jak kdo na tom je, takže opravdu se o nás pořád staral. Já vzpomínám na jednou, jak jsme první, tenkrát to byl ještě Queen's Day a ne King's Day, a jak jsme jeli s Matačima v autobuse, byl jenom jeden autobus, kde s námi jel i Guru Maharaj. Guru Maharaj se staral i o takové věci, jestli máme vodu, jestli nepotřebujeme na záchod jako zastavit. A jako vždycky, a vždycky, když mi bylo úzko, tak jsem jako myslela na Guru Maharaj, ale jako vždycky jsem měla nějaký blok, já jsem byla jenom na pár darshanech, to, že jsem vždycky se stydila jít na darshan, nebo jenom jednou vím, že jsem ten stud nějak překonala, když jsme s Guru Maharajem na farmě krmili kravičky jako čapátama, tak to bylo takový jako spontánní a tak. Tak on na mě občas mluvil bengálsky. Jedna věc, co si pamatuju jako dnes, jak říká Amar Sarupar, jak to oširbátače. Pak mě to teda, no, což znamená, já mám požehnaný hlas. Říkal teda potom, že po tom incidentu, jak do něj stříleli, tak říkal, plíce prostřelená, jako to jsem ztratil, prostě třetina hlasu šla pryč, ale pořád samozřejmě měl hlas, tak on to nazýval, to je díky požehnání na můj hlas. Takže jednou, když jsem mu sloužil oběd, tak on seděl, přijímal prasádám, tak jsme spolu hovořili. A já jsem zaujímal jeho pozornost nějakými příběhy ze Sankirtanu a Maharaj přijímá. Teďka poslouchal ten příběh ze Sankirtanu a já jsem toho využil a jsem si bral taky z jeho talíře. Když jsem skončil ten příběh, tak Maharaj najednou jako kdyby se probudil z toho tranzu a najednou to zjistil. A začal mě tam
nadávat, ale láskyplně nadávat a říkal, to je přesně ono, tohle to jsou sankirtanodany, takový podvodníci můžou být jenom sankirtanodany. Yeah, in the last month, then it was basically, he always just called for me. V tom posledním měsíci v podstatě vždycky volal jenom mě. He was lying on his bed mostly. Většinou ležel na posteli. And then we got him this bell. We got him this, he would press a button and the bell would go off. A takže jsme mu pořídili takový zvoneček, že zmáčknul čudlík a začali to zvonit. So there was no sleep in the last 3 days. Takže potom už několik dnů prakticky jsem nespal. And that looked like that I would try to lie down. A vždycky jsem zkusil si lehnout. And as soon as I would stretch out, the bell would ring. Jakmile jsem se natáhnul, tak zazvonil zvonek. And I would go to Maharaj's room and do whatever he wanted me to do. Takže jsem šel do jeho pokoje, dělal cokoliv potřeboval. And I would go back to my room. Vrátil jsem se k sobě do pokoje. And stretch on my bed again. Natáhnul se na postel. And the bell would ring again. Zase zazvonil zvonek. And that would happen like 20 times. To se dělo tak 20krát po sobě. And Jagannath Sutta was looking at me and he said, just by looking at you, I'm under so much stress, I have to go to sleep for 6 hours. A Jagannath Sutta mě říkal, já jenom když se na tebe podívám, tak jsem z toho v takovém stresu, že musím na 6 hodin se jít vyspat. 4 hodiny před opuštěním těla si mě zavolal a říká, stroj? Machine? Yeah, machine. And that meant that I had to start playing Prabhupada's kirtan. Což on his iPad. Znamenalo, abych zase pustil ty Prabhupádovy kirtany na jeho iPadu. And at that time already Bibi Govinda Swami was already singing the last kirtan. A to už tam byl Bibi Govinda Swami, který zpíval poslední kirtan. And we were all kind of scared that Maharaj is going to stop everything again. A teď jsme se báli, že to Maharaj zase bude chtít všechno zastavit. But he allowed us to do kirtan. Ale on nás nechal dělat kirtan. And then Keshav Maharaj put beads again into his hand. A Keshav Maharaj mu zase dal korále do ruky. Maharaj kept the beads in his hand this time. A tentokrát už si je Maharaj nechal v ruce. And I was just about an hour or hour and a half before he left his body, I did the puja. A já asi hodinu a půl předtím, než opustil tělo, tak jsem dělal puju. And his eyes were fixed on Giriraj. A on měl oči upřené na Giriráže. And as I finished the puja, he turned on his back. A jakmile jsem dokončil puju, tak se otočil na záda. And opened his eyes very widely. A otevřel velice doširoka oči. And then the kirtan went a little bit more loud and a little bit more intense. Takže kirtan začal být hlasitější, intenzivnější. And about 20 minutes later, Maharaj left his body. Asi 20 minut na to Maharaj opustil tělo. And it was, in my opinion, it was perfect departure. Takže z mého pohledu to byl dokonalý odchod. He really showed us how it should be done. Že nám ukázal, jak by se to mělo dělat. And Jayadvaita Swami was smiling from ear to ear as he was looking at his disciple passing away from this world. Jayadvaita Swami měl úsměv od ucha k uchu, když se díval na svého žáka, jak odchází.